Skoro u Vltavy, a přesto daleko od ní, existuje část Braníka, zvaná, jak už to chodí, podle usedlosti. Dobeška. Nebo snad ne? Vydáme se cestou mezi nástupišti ulicí Na Dobešce. Podél potkáme pár starších vil a potom můžeme jít nenápadným průchodem do lesa. Je to jedna z cest, která vede přírodní památkou Branické skály. Ty skály oddělují Vltavu a nábřeží od celé horní části Braníka a navazující krče s osadami zvanými kromě Dobešky také Zemanka, Ryšanka a Zelený pruh. Na samotných Branických skalách se nachází i vyhlídka s plošinou navrženou Davidem Vávrou, což je jeden z významných členů divadla Sklep, které sídlí v kulturním domě Dobeška lehce na jih od autobusové zastávky. Problém je, že divadlo Dobeška vzniklo až okolo roku 1970, což pro usedlosti rozhodně typické není, takže tento dům byl pojmenován až podle místa, kde byl postaven. Těsně u divadla nalezneme ostrou zatáčku, kterou autobusy nejsou schopny bezpečně projet, aniž by zabrali celou silnici. To v této oblasti není výjimkou, protože linka 124 musí překonat celé převýšení Branické skály za jen o malinko delší cestu, než ji ujdeme pěšky. Možná ale důležitějším důvodem je, že celý zbytek osady Dobeška tvoří pouze vily a většina z nich není mladší než zmíněné divadlo. Ty se tu tak nějak postavili a zjevně se tehdy nepočítalo, že by zde mohla projíždět linka hromadné dopravy. Vtip je v tom, že ty vily jsou poměrně obyčejné, žádná se výrazně neliší. A tak nemáme vůbec žádné zprávy o tom, která z nich by snad mohla být Dobeškou. Naopak máme zprávy, že ten název může znamenat něco jiného. Na rohu jedné z ulic stál kdysi dub. Dub. Doubek. Dubeček. Dubeška. Dobeška. Dobeška. To jest tam, kde je dub. Sice tedy nevím, čím mohl být dub tak významný, ale to vysvětlení názvu se mi líbí. Spolu s Branickými skalami získává zastávka Dobeška 77%.